Dobrý den, já vás vítám u přednášky o samizdatové literatuře a o jejím bibliografickém zpracování. Co to je samizdat a co to je bibliografie, to vám řeknu záhy. A nejdřív si zkuste představit, že jste novinář a že musíte psát články o tom, co se děje kolem vás, jaká je třeba politická situace, jaké se uvádějí kulturní pořady třeba ve městě, z kterého pocházíte, co se děje v zahraničí. A k tomu všemu se ještě zkuste představit, že nefunguje svoboda slova, že funguje cenzura. To znamená, že vlastně vy, když něco napíšete a teď to pošlete do redakce toho svého časopisu nebo deníku, pro který píšete, tak tam je ještě skupina lidí, kteří si ten váš text přečtou a upraví ho tak, aby byl poplatný určitému politickému režimu. To znamená, že vy vlastně nemůžete dost často napsat ty věci objektivně. Že dost často vlastně musíte lhát do toho svého článku, který vy píšete. Že třeba nesmíte psát o určitých tématech. Že nesmíte někoho kritizovat a že nesmíte psát o určité části světa vůbec. To všechno jsou nařízení, které ta cenzura vlastně vydává a v tuhletu chvíli vy jako objektivní novinář máte velice svázané ruce. Vy si dneska řeknete, že to je nesmysl. Jednak svoboda slova jakž tak funguje a druhá, i kdyby nefungovala, tak pořád máme internet a tisíc možných způsobů, jak svoje názory dostat na veřejnost. Jenomže já tady nemluvím teďka o současné době, já mluvím o době takzvaně předrevoluční v Československu, což byla 70. a 80. leta 20. století. Pro vás je to možná strašně dávno, ale zeptejte se rodičů nebo prarodičů a pro ně už je to určitě doba, kterou si velice živě pamatují. Byla to prostě doba komunistického režimu v Československu, kdy fungovala cenzura a nebylo úplně jednoduché na veřejnosti vyjadřovat svoje názory. Tehdy nejenom novináři podléhali cenzuře. Byla celá škála profesí, kterých se vlastně týkaly nějakým způsobem politické represe. A byli to třeba spisovatelé, kteří nemohli publikovat svoje texty v zavedených oficiálních nakladatelstvích. Dneska to funguje tak, že máte-li na to dostatek peněz, tak vám kdokoliv cokoliv vydá. Tehdy v podstatě vůbec nešlo o peníze, ale o něco úplně jiného. A sice o to, jaký názor z toho textu vyplývá. A ten názor mohl být, nebo byl povolený názor, byl zideologizovaný. A teď si představte, že ale byla hrozně velká spousta lidí, kterým vadilo, že funguje cenzura, kteří chtěli projevovat svoji svobodu slova. Byli to novináři, kteří nechtěli psát články poplatné té době, ale chtěli je psát jakž takž objektivně. A nebo naopak, šlo o umělce, kteří byli hodně nekonformní, kteří do jisté míry byli na okraji společnosti. Stále jako umělci měli samozřejmě právo na to, svoje názory prezentovat publiku. Jak si s tou situací
poradili spisovatelé. Právě tak, že začali psát takzvaně v samizdatu. Ten samizdat je vlastně určitý způsob vydávání textů mimo oficiální kanály, mimo oficiální cesty vydávání. Samizdatová literatura se označuje různými termíny, jde především o neoficiální literaturu, svým způsobem nezávislou literaturu, literaturu opoziční, podzemní, paralelní, alternativní. V době, kdy nefungoval internet a lidé neměli běžně doma počítače, se museli spolehnout na jiný způsob napsání toho textu. A k tomu byl právě nezbytnou součástí, nezbytným prostředkem psací stroj. Takovýhle psací stroj. Možná ho někdo z vás má ještě dneska doma, nebo ho má něčí babička doma. A tohle je v podstatě médium, na kterém vznikalo písemnictví, nezávislé písemnictví 70. a 80. let v Československu. Možná se vám to zdá zcela předpotopní technika a hlavně si říkáte, že rozhodně asi těch kopií, které se mohly udělat takhle na psacím stroji, bylo strašně málo. To máte pravdu. Maximálně jich bylo 20 a to znamená, že náklad nějaké knihy, která takhle mohla vzniknout a taky jich spousta vznikalo, byl teda 20 kusů. K tomu, aby vznikl samizdatový text, byl potřeba nejenom takovýhle krásný psací stroj, ale i speciální papíry. Tenhle se jmenuje kopírák, neboli uhlový papír a takovémuhle papíru, na který se to všecko opisovalo, se říká průklepák. Je tenčí a takový jako průsvitný. Je to z toho důvodu, že se ho vlastně do toho psacího stroje vejde větší množství než obyčejného papíru. Já vám tady teď ukážu příklady samizdatové literatury. Jednak je ještě potřeba si říct, že vlastně ta samizdatová literatura byly jak knížky, tak časopisy. Knižní edice, tomu se říká edice, byla to taková alternativní nakladatelství, vznikaly v podstatě od poloviny 70. let a bylo jich na stovky po celé republice. Nejznámější je určitě Petlice Ludvíka Vaculíka, ale těch edic, jak jsem říkala, bylo stovky, například expedice, kterou založil Václav Havel, texty přátel, cestou poezie, řada různých pouze na básně a na poezii zaměřených edic, filozofické edice, tematicky zaměřené edice, jako třeba Alef, to byla edice židovských textů nebo textů s židovskou tematikou. Zkrátka bylo jich velké množství. Jak taková samizdatová knížka vypadá, už jste samozřejmě viděli. V podstatě normálně, až na to, jako normální knížka, až na to, že nemá tak krásnou grafiku, je obalená v plátně. Ta plátna měla různou barvu, černou, pískovou, červenou, modrou, zelenou, ale zase na druhou stranu dost často to tím končilo.
Takže to, že jde o samizdat, to poznáme lehce. Tady je dokonce napsáno, že jde o edici expedice a je to titul Dřevěná žíce od Jiřího Bajla. Samizdatové časopisy se věnovaly různým tématům, tak jako existuje celá řada oficiálně vydávaných časopisů s různými pro různý typ čtenářů, tak v podstatě podobná škála těchto variant byla i v těch samizdatových časopisech. Ať už to byly časopisy literární, jako já tady mám tu příklady kritický sborník, anebo časopis obsah. Já jenom namátkou přečtu z obsahu časopisu obsah. Autoři jako Milan Šimečka, Ludvík Vaculík, Zdeněk Rotrekl, Egon Bondy, Eda Krizeová, Petr Kabeš, Milan Uhde, Iva Kotrla, Ludvík Vaculík, Ivan Klíma a tak dále. To byli vlastně lidé, kteří od 60. let měli zakázáno oficiálně publikovat, ale přesto chtěli svoje texty nějakým způsobem zachovat a založili si původně v podstatě pro sebe takovou skupinu přátel, kterým doma ty texty opisovali a pak si je vzájemně dávali číst. A to je vlastně takový dost klasický vznik samizdatového časopisu. Nejdříve vlastně skupina lidí, kteří se nějakým způsobem znají, kteří sdílí stejné hodnoty, setkávají se na takzvaných domácích seminářích a pro ty semináře si připravují texty, aby vlastně vážou jako samizdatový časopis. Není to ale jenom literární samizdat, který tady máme k dispozici. Je to i historický samizdat. Střední Evropa. Já bych tady chtěla v krátkosti ocitovat z editoriálu tohoto časopisu, kde je vlastně doloženo to, jak nebezpečné bylo stát se součástí kultury, která ten samizdat vydávala. V červnu tohoto roku byl v Banské Bystrici odsouzen ke 4 letům vězení Ivan Polanský. Je trestán za to, že rozmnožoval a šířil texty převážně náboženského charakteru. Dnes, kdy se náš stát dovolává obnovy demokracie, socialistického pluralismu, všelidských hodnot a otevřené výměny názorů, je vězněn muž, který zveřejňoval alternativní, avšak jistě zcela humánní myšlenky. To je naprosto typická situace, kdy člověk byl uvrhnut do vězení za to, že byl vlastně součástí téhleté nelegální alternativní kultury a za to, že rozšiřoval teda samizdat. A dalším typem celé kultury, která nebyla konformní, vystupovala proti establishmentu, byl underground. Underground má velké zastoupení v samizdatových časopisech, ve vydávání samizdatových časopisů. Tohle je jeden z nejznámějších, jmenuje se Okno a jeho šéf-redaktorem byl Franta Stárek, kterému se přezdívá Čuňas. Tohle to jsou jedny z prvních čísel toho časopisu. Řada samizdatových časopisů byla úzce zaměřená na výtvarné umění. Publikovaly se tam jednak kopie výtvarných děl, ale zároveň reportáže z domácích výstav, z různých happeningů, nebo se tam psaly recenze k filmům, anebo recenze divadelních představení a tak dále. Existovaly divadelní samizdaty, časopisy zaměřené na divadlo. Tak, teď tady mám na ukázku další časopis, který se jmenuje Revolver reví jednou nohou, nebo dřív teda jednou nohou, posléze Revolver reví. Takovýhle krásný časopis s linoritem na obálce.
A jeho zakladateli byl třeba dnes známý novinář Ivan Lampr nebo velice významný spisovatel Jáchym Topol. Jehož díla se dneska překládají do tisíce světových jazyků. A začínali vlastně jako vydavatelé samizdatového časopisu. A světe div se, ten samizdatový časopis dneska vypadá takhle, vychází dodnes jako Revolver 9. A ten posun je samozřejmě značný a já vám přečtu zase část vlastně úvodníku z toho samizdatového čísla. Jistě, staré problémy místy nekvalitní tisk, nečíslované a neořezané strany, chyby a překlepy opisovačů, akutní nedostatek peněz a techniky zůstávají. Ale přesto jsou věci v nikoli nepodstatném pohybu. Jsme přesvědčeni bez nároku na neomylnost, že se celková koncepční ujasněnost časopisu zlepšuje od čísla k číslu. S trochou ironie je možno říci, že stále lépe víme, co a jak bychom dělali, kdyby to bylo možné. Žel, za daného stavu se musíme spokojit jen s více či méně přijatelným kompromisem mezi naší představou a permanentně nasranou omezující realitou. Takovým kompromisem je i páté číslo, které právě, aspoň doufám, držíte v ruce. Ne, nemáme v úmyslu zavalit čtenáře výčtem strastí a překážek, které se v ČSSR staví do cesty nezávislé vydavatelské činnosti, a tím zakamuflovat i nám dobře známé nedostatky výsledné práce. Naopak, toto minisdělení sleduje diametrálně odlišné, velmi konstruktivní cíle. Co do koncepce, se v jistém smyslu snažíme navázat na práci světové literatury, snad nejvýznamnějšího literárního časopisu po únorové ČSSR. Je na bíle dni, že za současných svérázných podmínek nemůžeme aspirovat na šíři jejího záběru, na její informovanost a atraktivnost, jedním slovem na její dokonalost. A chci jenom dokladovat na těchto těch dvou exemplářích to, že vlastně ten samizdat nebyl žádný vzdoropodnik někoho, kdo by v žádném režimu nenašel svoje uplatnění. A vlastně to, co jsme tady viděli, tak byla ukázka různých typů samizdatových časopisů. A řada z nich byla vlastně návazností na oficiálně vydávané časopisy před tou normalizací právě. A řada z nich dokonce, jak jsme tady viděli, do dnešní doby vychází. Ku příkladu časopis Respekt je časopis, který taky má svoje kořeny v samizdatu na konci 80. let. A těch časopisů je vlastně celá řada do dneška. Lidové noviny, ku příkladu. Dneska mají samozřejmě úplně jiný charakter, ale mají svou samizdatovou minulost. Já bych se teď dostala ráda k tomu, co jsem slibovala ještě na začátku, a to je ta bibliografie. Lze si něco představte? Představte si, že potřebujete napsat seminární práci. A protože nechcete, aby ta seminární práce byla úplně špatná, tak si ji celou nevymyslíte, ale v ideálním případě vyhledáte různé zdroje, z kterých můžete čerpat při psaní té práce. A v dnešní době internetu je to strašně jednoduchý. Vy si to zadáte dost pravděpodobně do Google a něco vám vypadne. Ale když máte to téma hodně specifické, když je to třeba téma z češtiny nebo je to historické téma, dejme tomu, že na vysoké škole budete psát různé bakalářské a seminární práce, tak dost pravděpodobně musíte už jít do specializovaného katalogu, do nějakého knihovního katalogu. A nebo právě do databáze, kterou vytvářejí bibliografové, do takzvané bibliografické databáze. A to je databáze článků v jednotlivých časopisech. A
tu databázi vytvářejí lidi i v dnešní době. Není to tak, že by se časopisy skenovaly nebo jejich elektronická podoba, že by se nějakým způsobem automaticky ukládala do nějaké databáze. Tak to úplně není. Máme-li vytvořit seznam nějakých článků, musíme vědět, jak se článek jmenuje, kdo ho napsal, kde ten článek byl publikován. A že například časopise Revolver Levý z roku 2012, z podzimu 2012, v čísle 88, na straně 31, publikovala úryvek z prózy Teď něco ze života Anna Blažíčková. Co ale máme dělat s takovýmhle zdrojem? Co ale máme dělat s časopisem, který neobsahuje čísla stránek? Dost velké množství těch článků je nepodepsaných. Právě z důvodu, dost často z důvodu recese, ale většinou z důvodu anonymity toho autora, aby nebyl vlastně trestně stíhán v té době, kdy vzniká tenhle ten časopis. Čili pro někoho, kdo vytváří systematický seznam článků ze samizdatových časopisů, je to obrovská práce, protože musí zjišťovat z různých historických pramenů, kdo je autorem těch článků, když nejsou podepsané, nebo kdo používá jakou šifru. Dále se samozřejmě musí dopočítávat u řady těch časopisů přesně stránka, na které se ten konkrétní článek vyskytuje. Musí se ověřovat, jestli básnička, která samizdatu je připsaná Vladimíru Holanovi, je skutečně básnička, kterou napsal Vladimír Holan, anebo naopak, jestli básnička, která je tady otištěná anonymně náhodou, není nějakou známou básní, kterou někdo jenom opsal třeba z dříve už publikované knížky. Zkrátka, dělat soupis článků ze samizdatových časopisů je detektivní práce. Stojí za to, protože to není všední práce a protože ten materiál je dost unikátní. Jak už jsem řekla, těch časopisů byla sice celá řada, ale ten náklad nebyl tak vysoký a ty články, které se tam vyskytují, pojednávají vlastně o tématech, které v době, kdy vznikaly ty časopisy, byly poměrně vzácné. Proto je hrozně dobře začlenit samizdat do zdrojů i vědeckých publikací, do zdrojů vědecké práce, neboť ne každý časopis, který je samizdatový, je recesistický časopis a je neseriózní časopis, ba naopak, řada z nich jsou časopisy, které dodržují kontinuitu jakéhosi kritického myšlení v době, kdy kritické myšlení bylo cenzurováno. Skutečně šlo o svébytnou, samostatnou, nezávislou kulturu, která byla alternativou toho oficiálně povoleného. A proto je ten materiál velice cenný a zajímavý. A já vám tímto děkuju za pozornost. Doufám, že se vám to líbilo. Taky doufám, že až budete bádat, především v literární oblasti, ale nejenom, takže samizdat rozhodně nenecháte stranou, protože je možný se tam dočíst strašnou spoustu strašně zajímavých věcí. Tak jo, děkuju a nashledanou.